Ahoj, já vás zdravím, tady Petr, vítám vás u dalšího dílu z GTA Online a dneska budeme po hrozně době nakupovat a utrácet, protože teď jsme to nějakou dobu nedělali, říkal jsem si, že bychom vás měli trošku zanakupovat, trošku si užívat toho luxusu a těch peněz, který tady prostě máme, takže to nebudu vůbec vokecávat, jdeme do Travel and Transport, zaklikneme si tady Benis Original a vybereme si Dvě motorky, jediný dvě motorky, které tady v Menis Original mají, oni nejsou drahý, ale myslím, že půjdou potunit hrozně pěkně. Já tady nechci ukazovat, ale ono už to asi bude vidět, takže to se nedá nic dělat, prostě to uvidíte. Tady tu motorku vezmeme, tady si dáme třeba nějakou bílou, dejme tomu. A dáme si tady do Fizz garáže třeba dvojky. A stejně tak si vezme, tady té Pegasi FCR1000 a stejně tak si tady vezmeme ještě druhou motorku. A to je ten Princip Diabolus a ten bude podle mě hustý. ji dáme bílou a taky dáme do garáže dvojky. Počkáme, až tam přijdou, zavoláme si a budeme tunit Benis Original. Je to věc, o kterou jste si hrozně moc psali, ne sice konkrétně u toho minulého dílu, ale obecně jsem si říkal, že bychom všechny ty věci z toho Benis Original měli potunit, protože jsou to vždycky hrozně zajímavé tuningy. Takže dneska jdeme jenom utrácet, jdeme kupovat. Možná koupíme ještě nějakou jako mega drahou motorku, jen tak jako ze strandy, ale Myslím si, že tady ty dvě motorky nám pro dnešek budou stačit. Já počkám asi do ručí do garáže, zajdeme do Penis Original a jdeme si je vytunit. A mega se na to těším, že konečně se po dlouhé době budeme něco tunit a upravovat. No tak dobře. Tady máme podle mě opresora nebo něco. Jo, to je opresor. Tady to je nějaký ten klasický, jenom jakože chopper, dejme tomu. Tady to je deadlineová motorka, mimochodem deadline bychom si mohli zahrát někdy. S vámi napište do komentářů, jestli byste někdy nechtěli, abychom domluvili deadline s pár kulkama a FCR 1000 is now confirmed that been delivered to your office. Tady ji máme, to je ona, podle mě. To je fcr -ko, ještě by nám měl přijít ten Diabolus, nebo jak se to jmenuje. A proč je tady takhle blbě? Hej Diabolus, ty budeš nahoře? Tam jako není místo, nebo co? Fakt, že jo, ono je tady, tak to je hustý, tak začneme touhle. Začneme tady Diabolusem, nebo tohle to je fcr -ko. To se podíváme hned, to zjistíme hned, tohle to je? Princip Diabolus, tak jo, jdeme po tuně Diaboluse. Já se divím, že vůbec nemám víc motorek, přitom já jsem takový jako milovník motorek relativně, že... Šup, oh yes baby, tak jsme tady. Nazdar. No to budeš koukat, uděláš pro mě úplně všechno, kámo brácho. Tak, repair. A teď, upgrade. Diabolus Custom, 250 tisíc. Jo, tak teď je jinde zase ta motorka. Takový naháč. By... Wow, ty řídítka jsou topový. Ty krásy, jako bál bych se na tomhle už jezdit. Tohle už je jako masakr. S vámi si můžeme pak podívat, na kolik vyšlo, když se podíváme na peníze. To mi určitě tam napíšete. Jasně, závodní brzdy, bodywork, hele, seats. Ty krásy, tady si můžeme upravit všechno, to je top. Oh, takhle maličky, že bychom ji udělali úplně takovouhle jako minimalistickou. Ne, to velký sedadlo, se nám tam nehodí, že jo? Bych tam dal jenom takhle to maličky. Pěkně. Nechal bych tam možná i ten černý ten rám, co se nevím, jestli dělat černý. Ten bílej ve finále není fakt špatný. Necháme tady ten bílej a když tak ho změníme, když tak ho změníme. Hele, nádrž. Ty brďo, tohle je skvělý. To je jenom styl nádrže, tam se jako nic moc nemění. Takže tu nádrž můžeme dát klidně. Tady primary race tank, to je jako v pohodě, headlight covers. Ty brďo, tak tohle je hustý. Mně se asi nejvíc. Se mi líbí tohle, Tohle vypadá hrozně zabijácky podle mě a dal bych to ale určitě černý, to bude muset být černý tady. Frames. Tak jako framey... Dobře, pojďme si dát, že framey budou takhle černý. To je jako v pohodě, stejně ten full tank ten necháme v barvě tady tý. A seeds dáme tady ten s tím černým, těm, ten nejdražší, to bude vypadat hezky, když ty framey všechny budou to. A front, no, no tak ten nemůže být vůbec jako velký, takhle jak tam byl, to je hnus. Tohle je strašný, Tohle je hrozný. Dáme tam nomé tady ten obyčejný. A dáme ho nomé v té barvě stejný jako v primární, to určitě. A rear bychom mohli dát nějaký jako pořádný. Pojďme se podívat rovnou tady nahoru. I jo, že to bude jenom uchycený na jedné straně, to, to kolo. To, je, to se mi strašně líbí. To teď se dělá hodně. Že prostě na té druhé straně jenom takhle brzda, to je topový. A dal bych ho zase bílej takhle, ať to je jako hezky vidět. Tohle se mi líbí hrozně, tohle je fakt pěkný. Taková moderní motorka prostě to je, no. Engine, jasně. To je asi úplně jedno tady. Full Chrome Engine můžeme dát. Air filtry. No tohle je strašný. Strašný. Dobře, zkusíme dát ty nejdražší. Tohle, jo. Tak to vůbec. To dáme tady ten bílej. Fuj, ten byl hnusný tady ten. Tak počkej, tady ten nikdo nemůže přece dát na tu motorku. Tohle je taky hrozný. Tady ten je pěkný. Ten bych nechal klidně. Tu barvu potom samozřejmě budeme změnit ještě. Engine vytuníme, jasně. Jasně, výfuky. Mně se strašně líbí, kolik tady toho hode po To je úplně nádherný, že si s tím fakt můžete vyhrát. Teď jsou výfuky tady po stranách. A takhle si můžeme dát pod sedačku. Což mi přijde jako docela dobrý. A nejvíce mi líbí asi fakt ty nejdražší. Tady ty. Tady ty za těch 10,5 jsou dobrý. Nebudem dávat. Sirenu nebudem řešit. Interiér, jo. Light color. Hm, dobře, OK. Světla headlights, jasně, xenonový, to je jasný. Livery. Tak pojď. Ten pruh tam vypadá nádherně. Počkej, zkusíme takhle. Tohle ne. Tohle není špatný, ale nelíbí se mi to. Takže bychom dali taky zelenou nějakou. Jasně, tohle to jsou jenom barvy. Classic Yellow Tribal Race Lines. Ty, ty kráso, ty závodní vypadají pěkně. Co tady ještě máme? Ještě tady máme Extreme Red Flames a Industrial. A pak tady máme White Stripe jenom. To je jenom takhle. Tak ty Stripe se mi nelíbí. Jasně, ten jde takhle. Ne, dáme ty, ty dáme ty tribal, ne, ty závodní, počkej. Tady to. Race lines, to se mi líbí. Black. Black ve finále klidně můžeme nechat. A nemůžeme dát červený, jaký nejpadají blbě, ale. Tyjo, tohle to nevypadá vůbec špatně. Že bychom dali takhle žlutý, modrý. Necháme zatím tohle, já to ještě určitě upravím. spray tak pojď. A musíme vybrat, první musíme vybrat primary color. Lavaret je krásná, ale... Já vím, že zase tam tu... Tak dáme černou, dáme prostě černou. Wow, nebo tuhle modrou, to taky nevypadá blbě. Ultra blue, jasně to mění tohle, to bych nechal černý. To je nechal klidně karbonově černý, takhle, to se mi jako líbí, to je dobrý, to se mi líbí ta kombinace. Trim color. Sedátko, jo, že bychom udělali. Bílý ne. No i když. Ne, necháme ho černý a crew emblem nebudeme dávat. Tak, transmission. Jasně, za osmičku a turbo, jasně. Tak, livery, ještě se chci podívat sem. A chci se podívat, jestli tady máme nějaký tribal, který by se nám tam hodil víc. Ty krásy, tyhle ty rejsový jsou pěkný, ale. A ta modrá tam nevypadá tak blbě ve finiši, takhle ta kombinace. Ty žlutý urč... no i když to žlutá. A to je taky už moc barevný na mě. Červená se tam nehodí, nejvíc se tam hodí ta modrá, ta vypadá fakt pěkně, to bych nechal. To bych fakt nechal. Nechal bych to tak. Je mi jasný, že tady to se nebude úplně líbit tolika lidem, ale tohle je hrozně jako vo, jako vo vkusu. Hrůza, hrůza, hrůza. Tyhle jsou třeba docela pěkný. A nebo můžeme dát nějaký klasický tady. A trošku je přebarvit. Jako upřímně se mi tady žádný moc nelíbí. Dáme tyhle, dáme tyhle. A dáme je rear wheel. Uhuhu. A teď který to byly? Oni by nemuseli být, tohle to jsou oni. To vypadá hrozně to kolo, ale to zadní. To vypadá úplně strašně. To musí nějaký tlustší, to nemůže být, to prostě... Tohle se mi vůbec nelíbí. Co pak dá tohle? Racer. Je takový divný to kolo. Jo, už jsem se rozhodnul, dáme tady to Racer, to černý, to je podle mě nejlepší dáme ho i dopředu. Dáme ho i dopředu, front wheel. Tady to bude i tady, podle mě stoprocentně. Racer tady černý, aby byly stejný ty kola. To vypadá podle mě hodně pěkně. Mně se nelíbily ty vysokoprofilové na tom zadním kole, když vám to ukážu, ještě tady to rear wheel stok, tak tady, když dáme ty vysokoprofilový, nebo úzkoprofilový, já nevím, jak to přesně tak to vypadá strašně. Tohle, co tam je, prostě vypadá mnohem líp. Takhle je to jako pěkný, ještě je můžeme enchantovat, podle mě, že budou bulletproof, to dáme. A podle mě to takhle máme hotový. Livery, turbo, všechno máme. Máme to ready. Máme to ready, jdeme se na ní mrknout, je krásně den, což je dobrý. Mně přijde povedená. Je škoda, že ten polep na tom, nebo co to je, ten světle modrý, že není prostě černý. To by se mi líbilo hodně. Nebo možná i bílej by se mi líbil v té kombinaci, nebo šedivý tady s tím upnutím. Ale jinak se mi strašně líbí ten předek takhle. Vypadá hrozně jako agresivně. Vypadá to hezky, ta motorka. Rozhodně se mi to líbí víc, než kdyby tam nebylo nic. Že to není úplně naháč a podle mě ta motorka bude jezdit jako topově. Když to zkusíme teď, jenom co zvládne. Ty očekal jsem, že bude lepší, tedy že bude rychlejší. Můžeme si zkusit jenom, jak rychle jede, to bych ještě vyzkoušel, jenom to. Jako samozřejmě ovladatelná všechno motorky, to je top, že jo, s motorkama jezdit je podle mě nejlepší. Na zadní to asi zvládneme postavit taky. Rozhodně musíme ještě tady na našem klasickém měřícím úseku vyzkoušet, jak jede rychle, takže 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kámo, tak to je mega dobrý. To je mega dobrý. minulým dílem jsme zkoušeli tady ten Monster Truck a tento to dal za 15, podle mě, nebo za 14, takže tohle je hodně rychlý. Jsem si jestli ta další motorka bude rychlejší nebo pomalejší, ale jakože za 10 mi to přijde hodně slušnej čas. To už je jako. To je podle mě jeden z nejlepších. Je pravda, že jsme tady netestovali za stolik aut, ale je to rozhodně jeden z nejlepších. Ještě vyzkoušíme jenom, jak si vede v terénu rychle, to musíme zkusit. Takový hlavní přednost je, že vypadá fakt nádherně, teda. Tak pojď. Hop. To muselo strašně bolet. To byl úplně hnusný zvuk. Prostě nechutný. Úplně to taky křupnutí divný. Jako ono samozřejmě tady ta motorka hlavně vypadá hezky. Jo? Já věřím tomu, že jsem se asi netreflo do vkusu všem, ale úplně nebude asi tady na ten, na ten, terén. Tak můžeme zkusit věc tomu. No, to by se mi s monster tráčkem nestalo tohle. Škoda, no. Hm, OK, pojďme si zavolat tu druhou motorku a jdeme vytunit tu další motorku. Tak já si jenom doběhnu pro moji motorku, dojedeme do garáže, vezmeme tu druhou, kterou jsme koupili a půjdeme ji potunit taky. A uvidíme, jestli bude lepší, nebo jestli bude vypadat hezčí. Podle mě by měla být nějaká vojenská, snad možná, ale uvidíme. Jdeme na to. Já si nemůžu pomoct, se ta motorka prostě fakt líbí. Je to přijde dobrý. Ta barevná kombinace mi přijde fakt deská, takhle ta světlá s tou tmavě modrou, nebo s tmavší modrou, s tou černou, tady trošku do toho ty detaily takový došidivá. Jediný, co mě štve, je ten tlumič. Ten tlumič by se mi líbilo, kdyby šel přebarvit taky na černo. To by potom bylo úplně nejlepší, ten tlumič mi tam hrozně štve. Ale jinak si myslím, že je to fakt povedená práce. A tu druhou motorku máme podle mě tady dole. A je to tady ta bílá na kraji. A s tý podle mě bude udělat hustá vojenská motorka. Uvidíme, jak moc bude to livery udělat, ale Pegasi FCR 1000, ukaší. Takhle vypadá strašně. Ta motorka takhle vypadá strašně, ona taky stojí 150 tisíc, což je fakt jako hodně málo. Vona, já jsem sice na začátku, ještě tady tudy já jsem sice na začátku dílu říkal, že budeme utrácet, ale ono za stolik neutratíme, protože normálně utratíme několik milionů a dneska utratíme, jestli třeba jeden milion za celý díl, což není pravda moc, ale myslím si, že ta motorka, kterou jsme si koupili předtím, za to určitě stála, za ty prachy. A hlavně přesně, jak říkám, za ty prachy si myslím, že to je fakt hrozně hezký jako stroj, no. Jsem tady, tady Benny's Original Motor Works, tak pojď. Oh, tam má to moje poršátko, krásný žlutý, Ježíšte, to je tak nádherný auto. To je nejkrásnější auto. Tak, chlapče, a teď se zvědavý, co se stane. 196 tisíc, jo. To nevypadá vůbec zle teďko. Jako takový trošku old schoolek, ne? Tak ty tlumiče jsou hrozně zajímavý tady vepředu. Tak zase vzadu to má uchycený jenom přes to jedno. To je teď podle mě fakt brutálně moderní. Teď se dělá strašně motorek takhle. Mně to prostě přijde, že se to musí vyvyklat nebo něco, nebo vykloktat, nebo že to pak to kolo bude tam takhle dělat, ale asi ne. No. Tak jo, armor jasně, to víme, brzdy jasně. Brzdy jasně, rejsový, to je v pohodě závodní bodywork. Teď to přijde, hele, sedačka. Než budeme pokračovat dál, tak bych výjimečně tady začal ještě tím potiskem. Ať se jako podíváme, co tady všechno je. A tady jsou nějaký klasický pruhy, OK. Tady jsou ty military věci, což je jako podle mě to, co by mohlo být pěkný, že bychom mohli udělat vojenskou motorku. To si myslím, že by za to i stálo, a ta tam byla i v náhledu a vypadá fakt dobře. Ale asi to není až tak nutné teď to řešit, protože podle mě to bude muset první přebarvit a podobně. Pojďme to zkusit dát do toho, že to bude vojenská motorka. Tady to už máme bodywork, tak začneme tady sedačkou. Oh, Oh, no jasně, no tak dáme tam tady to obyčejně, takovou tu vintage, přesně, takový ten old school trošku, to pojedem, full tank, military tank, no tak pojedem, no, aspoň to máme, aspoň to máme takhle jako rozlišený, ne, tady ne, Custom military, no jasný, dáme military, pak to dáme do olivový, ty, to bude dobrý, secondary dáme určitě černý frame, front, military front, no jasný, kámo, tak tohle je top, Tady, ohoho, ohoho. Oh. Tak teď nevím, jestli tam dá tady. S tím tím. S tím tím, anebo, hmm. Outfitted. Dáme tady to, ale zase tady to se mi líbí víc. Mně se nelíbilo tolik, jak tam byl ten kanistr, už jsem si vzpomněl na to slovo. Painted, tady co je tohle? Jasně. To můžeme rád klidně tady painted, to je v pohodě, to můžeme rád, to vůbec nic jako nevadí, swing arm. Engine. Engine block. Full color. OK, pojďme to dát. Filtr. Vůbec nevidím filtr, takže ho dáme. Engine tunes, jasně, 4000. A výfuky. Tyhle ty jsou takový old school, ne? Trošku, tady ten. Jak je prostě vyvedený. Wow. Ne, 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 dáme tady ten. Já chci tu, to, bude podle mě vypadat skvěle na té motorce. Já bych asi nedával xenony lidi. Já bych tady výjimečně nedával xenony vůbec. Mě by se to k tomu prostě nehodilo. A tady teď ještě počkejte. Lost of Prevention Plates rispray. Tak pojď, primary color metallic a teď tady dáme. Tady musíme dát nějakou tu zelenou, nějakou olive green nebo něco takového, to bude. Olive green. Wow. Sea green. Tady dej si dark green. Ta dark green taky, ale nevypadá špatně. Nemusí to být olivová, ona no, ta dark green vypadá fakt hezky. Ta olivová, je, ale ta olivová je taká vojn... to tady ta je strašná. Gasoline green taky není špatná, ale je už taká hodně světlá. No tady ta je jako Tohle je hezký. Tady ta barva, ta limitková, limitková zelená se mi fakt líbí, ale nejvíc to bude ta olivová, podle mě. Nebo ještě přemýšlím nad tady tou. Nad tou uh, dark green, a nebo racing green. Tady ta racing green taky nevypadá špatně. Nemusí to být ta olivová. Pojďme dát takovou jako naleštěnou tu motorku vojenskou. Uděláme takovouhle, prosím. Nezlobte se na mě. Dáme racing green. Bright green už je moc. Sea green taká jiná. Ta olivová je taková vyblita a ta dark green je moc taková tmavá. Pojďme dát tady tu, prosím. Co se mně líbí? Secondary, metallic. Jo, jasně, to jde jasně. Tak to můžeme nechat černý, to mi přijde dobrý. A nebo tam můžeme dát zase tu, tu, uh, tu, zelenou. A to si myslím, že nebude vypadat dobře. Racing green. Ty, to vypadá hodně divně, ne? No dáme ji taky, dáme taky racing green tady. Ať to je prostě takový celý trim color. To necháme černý, to je v pohodě. A ne, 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 ne. Purple, brown, oh yes. To Tmavě hnědou. No jasný. Beachwood brown, maple brown, wow, Piston brown, chocolate brown, ježiš, nechci prodat, transmission, jasně, dáme, turbo, jasně, dáme, wheels, a teď to bude těžký, wheel type, front wheel, stock, crouch, a tady nevím, který dát, tady budu mít dilema, tyhle ty nejsou špatný, ale já možná začnu tím zadním kolem, Jo, no, a ono nebude za stolik vidět, no tohle rozhodně nemůžeme dát. No, tak tady jako je to asi úplně jedno, ne, ty kola. Možná bychom měli dát vyplněný takhle. Možná bychom měli dát takový ty, tady ty grouch, úplně jako že nějaký, ukaž jak budou vypadat vepředu ještě. Jo, někdo tomu seděj, mě k tomu seděj. Se Hot plate. Nebo takovýhle jako bo, bobsta, bobsta. Ty vypadají old schoolově pěkně. Ne, dáme ty grouch, grouch se mi líbí. Grouch nebo Grouch, nevím jak ne, ne, to čte, a rear wheel dáme taky, dáme to stejný, to vypadá hezky. A dáme wheel color a mohli, mohli bychom dát černě, mohli bychom je dát černě, to vypadá nádherně úplně, carbon black. Dáme tady tu klasickou black tires, hoho, bulletproof 100% musíme dát, tire smoke nebudem dávat, nebo budem dávat. Brown tire smoke, green, ne to nebudem dát tire smoke, to se mi nehodí tady k tý. Máme to lidi, podle mě, Máme to, jo, my jsme, oh, máme, nemáme to, nemáme to, vrať se Pedro, nemáme tam livery, nemáme tam livery. Ne, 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 nekoukejte na ní, už nekoukejte na ní. Vím, že je nádherná, ale nekoukejte na ní. Oh, pardon. Teď zase budu muset opravit. Tisíc za to, že jsem najel jenom do dveří. Počkej, a teď si to nejdůležitější, že jo, military patina. No wow. Lidi sledují, tohle je nádherný. No, mu tohle musíme dát. Proč tam není vidět tolik ta hvězda sakra? No tohle musíme dát. Tohle musíme dát a musíme to, počkejte, musíme to ještě to. Musím se ještě podívat na tu olivovou jednou. Ještě jednou. Brushed steel to ne. Ty to taky nevypadá blbě, ale. Metalik. No ona ta olivová je k tomu prostě topová. E, dáme takovou jako parádnickou, dáme takovou parádnickou, ne, nebudeme dát olivou, dáme parádnickou zelenou, prostě přehlídková zelená, to není, to není vojenská motorka, s tou nikam do války nepojedu, ne, budu si tady prostě, tak, pojďte se na to podívat. Tohle je normálně nádherný. Ty kráso. To je krása. To je nádhera. Oh yes, to se mi strašně líbí. I ten vejfuk, i to sedlo, i ty kola, to všechno sedí, prostě to všechno ladí. To je všechno ten military styl. Zkusíme, jak je rychlá. Ona by možná mohla být docela rychlá. Uvidíme. No. A možná jak ne. No i když. Myslím si, že minimálně tamtý se možná bude rovnat. Za těch 10 teřin. Uvidíme, jdem to zkusit. Srovnat kolo. Tady pak můžeme porovnat vlastně veškerý ty auta, motorky a tak. 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, No, je možná pomalejčko, pomalejší, ale o hrozně málo, ale to, takhle, to uvidíte vy v editu, kde tady budou potom klasická časomíra, tady já to jenom odhaduju, ale minimálně, jakože rychlostně, na tom není vůbec blbě. Ještě pojďme zkusit terén jenom, jak se pohybuje v terénu a dáme si tam ten jumpík, ten, co jsme zkoušeli s tou první motorkou, protože ten byl topový úplně. A jako je to taká nevšední motorka, to se mi na ní líbí. I to sedadlo takový nenápadný, prostě nikoho dalšího tam nesvezete, tady se prostě projíždíte jenom samotný se mi líbí na tom. Tak jdeme jumpnout tady. Pojď, oh yes. A jsme tu. Ne, a jsme přímo tam, kde jsem chtěl být. Jo, jakože v terénu, OK, to asi prostě, ty motorky jsou všechny stejný, podle mě tady v tom není jako rozdíl. Pokud to vyloženě není taková ta kroska, tak si myslím, že to nebude úplně rozdíl. Ukaž, vylezeš tady. Au. Nevyleze. Hej, ona se mi to zabagovala, oh yes, už dobrý. Já potřebuji věc tady, tak to tady rozjedem. Potřebuju projet tamhle nahoru. Oh jest to je vončo. Tak a teď kam potřebuju najet? Tamhle na ty střechy. Jdeme na to. Nebo mi tady zrovna překáží. Je to tady. Oh yes, ne. Ne, škoda, skoro jsem to dal. Ale předtím mi to přišlo nějaký větší ten skok. Ne, Myslím, se mi zdál teď nějaký malý nebo tak, ale... Každopádně ta motorka už teda se z ní kouří. To není jako minule ty autíčka, ty byly fakt jako úplně jinde. Ale myslím si, že když se tady ještě podíváme takhle, že ta motorka je fakt nádherná. Nevím, proč tam není ta hvězda tady. Možná díky té nádrži. Možná je přesně na té nádrži, a nebo nevím. Prostě. Ale ta motorka obecně vypadá fakt nádherně. Nicméně, pro dnešní video už to bude všechno. Já vám hrozně moc děkuji za zejnutí. Rozhodně do komentářů napište, která ta motorka se vám líbila víc. Případně obě dvě oznámkujte. Jednička je nejhorší, desítka je nejlepší, jak se vám líbí a napište k tomu nějaký komentář a hlavně nezapomeňte napsat, co mám třeba dělat příště, co byste chtěli vidět a podobně. Ale pro dnešek to bude všechno. Díky moc ještě jednou za zjednutí, za případné lajky, komenty a tak. Mějte se fajn, vidíme se příště. Ahoj.